Zdravím vás u sledování tohoto videa, ve kterém si ukážeme, jak napsat formální dopis ve Wordu. Procvičíme si tak základní ovládání běžných funkcí ve Wordu spolu se základními náležitostmi obchodních dopisů. Každý z nás občas potřebuje napsat formální dopis, ať už je to reklamace nějakého produktu, který jsme si koupili, nebo obchodní dopis, který po nás chce sestavit zaměstnavatel. Jak to udělat, když si s Wordem zrovna moc nerozumíte? Řekněme, že jste zaměstnáni ve firmě XY Company SRO a šéf po vás chce sepsat výpověď smlouvy poskytovateli internetových služeb, protože přecházíte k jinému. Nejdříve si nahodíme samotný text a potom se budeme zabývat vzhledem a dalšími úpravami. Takže, každý formální dopis by měl samozřejmě mít adresu odesílatele a adresáta. Jako první se píše odesílatel, což jsme my, jako firma XY Company. Takže, název firmy, enter, ulice a číslo popisné, enter, poštovní směrovací číslo, dvě mezery a město, naše IČO a DIČ. Tak, vynecháme 2-3 řádky a napíšeme adresu poskytovatele internetových služeb. Takže například firma ABC Internet AS, enter, ulice, číslo popisné, enter, poštovní směrovací číslo, dvě mezery a město, tak a ještě IČO a DIČ. Tak, teď bychom tu měli napsat datum a místo, a můžeme si to zarovnat zprava. Takže v Brně 15. září 2018 necháme 2 volné řádky a odsazení dáme zpátky zleva. Tak, teď je na řadě věc. To bude výpověď smlouvy o poskytování internetových služeb. Zase 2 volné řádky a teď přijde samotný text dopisu. Takže si to trošku zrychlíme. No a nakonec pozdrav a jméno. Tak, text bychom měli. A teď bychom se měli trošku věnovat vzhledu, protože to takto vypadá dost uboze. První věc. Ty odentorované mezery jsou u těch adres zbytečně velké. Když si takto označím ten řádek, vidíme, že je pod ním dost volného prostoru. Jak to dát pryč? Když si označím všechny ty řádky, u kterých to budeme chtít změnit, podržím stisknuté levé tlačítko myši a táhnutím přejedu přes požadované řádky. A pak tady v rožku sekce odstavec si rozkliknu tohle pidi tlačítko, aby se mi otevřely možnosti nastavení odstavců. Jediné, co mi stačí tady změnit, je ta mezera za, která je teď na 8 bodech. Dáme ji na nulu a řádkování změním na jednoduché. Tak, řádky se mi podstatně zcucly k sobě. Možná až příliš, takže můžu ještě pomocí této ikony nastavit trošku volnější odstazení na 1,15. No, to už je lepší. Pokud se s tím nechcete moc štvát, můžete si nastavit toto odstazení rovnou pro celý dokument. A to tak, že si označíte veškerý obsah stiskem klávesové zkratky Ctrl A. Opět přes to nastavení odstazení 0 bodů a výška 1,15. Jelikož píšeme formální dopis za firmu a pokud zrovna nemáme předtištěné hlavičkové papíry nebo připravené jejich šablony, můžeme do záhlaví vložit alespoň logo firmy, pokud nějaké máme. Aktivujeme si záhlaví dokumentu dvojklikem do jeho oblasti, například někde sem. Ostatní text nám jaksi vybledl, což znamená, že nyní můžeme upravovat jen záhlaví anebo zápatí. Vidíte, že i ten kurzor mě nepustí nikam jinam. S tím záhlavím a zápatím se dá krásně vyhrát, můžete si tam dát nejrůznější údaje a grafiku, ale to už si necháme na jiné video o hlavičkových papírech. Nyní nám tu bude stačit pouze to logo. Takže přes volbu vložení, obrázky, otevře se nám průzkumník a najdete si obrázek, který chcete vložit a dáte vložit. Obrázek se nám vložil, ale samozřejmě je příliš velký, než abychom to tak mohli nechat, takže ho čapneme za některý z těchto 4 rohů a tažením zmenšujeme velikost. Vyberte si jeden ze 4 rohů pro úpravu velikosti, ne toto středové, protože takto změníte poměr stran
a obrázek úplně rozhodíte. Tak, vrátím se tedy krok zpátky. Tak, takhle to bylo správně. No a ještě bych to logo ráda měla na druhé straně, takže na něj kliknu a dám zarovnání vpravo. Musím do sekce domů, tak a zarovnání vpravo. Pokud jsme spokojeni s úpravou záhlaví, vyjedeme z něj dvojklikem mimo jeho oblast. Teď nám pro změnu vybledlo to logo, ale to jen znamená, že je v záhlaví, které teď nemáme aktivní. Když dokument vytiskneme, logo bude v původních barvách. Další věc, která by napomohla vzhledu, je označení názvu firem tučně, popřípadě i barevně, pokud chcete. Můžeme to sladit například s barvou našeho loga. Tak, nějaká modrá. Tučně se označuje také věc. No a ještě bych samotný text zarovnala do bloku. Nemusíte označovat celý odstavec, stačí, když kliknete někam do textu a celý odstavec se zarovná do bloku. Přidáme si více místa pro razítko. No a myslím, že tak to už by mohl takový jednoduchý formální dopis obstát. Stačí vytisknout, orazítkovat, přinutit šéfa k podpisu a můžete běžet na poštu nebo skenovat do mailu a čekat na odpojení internetu. Takže to byly základy Wordu společně se základy psaní formálních dopisů. Doufám, že to bylo vše srozumitelné, když tak pište. Prozatím se loučím a budu se těšit u dalšího videa.